Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u videa s pořadovým číslem 217 z webu kdetosakra.cz a opět si dáme 5 náhodných míst po celé České republice. Tak, vítají nás kostky, kočičí hlavy, aneb likvidátor podvozků, nebo spíš zavěšení aut, zavěšení kol na autech. No a myslím si, že bude asi bezpečnější se vydat tady tudy. Protože tam to nevypadalo úplně nadějně a úplně průjezdně. Obec Jankov. No což o to, jeden Jankov je mezi Jihlavou a Pelhřimovem. Už jsem jednou hledal jiný Jankov, tady je Opatov a Jankov je naproti. Jankov je slepý a docela si myslím, že to odpovídá. Je tady obecní úřad. To je tohle. Já myslím, že to máme. Znamená, si šoupnu takhle kousek. My jsme tady. Jo, Jankov, okres Pelhřimov. Super. Tak, to mám radost, že se povedlo kolo na Vysočině, které znám. Po minutě a půl můžeme jít dál a jsme v satelitu. No tak to musí mít Lukáš s Májou radost. Posílám pozdrav do Plzně. Samozřejmě dělám si legraci. Ale pokud ještě nesledujete Lukáše s Májou, tak vřele doporučuju. Odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Protože oni taky natáčí, kde to sakra. Mám to risknout. Jo, vypadá to, že jsme na normální silnici. Super. No, aspoň částečně normální. A oni se právě zaměřují hodně na architekturu a různé nešvary, které trápí české, moravské a slezské vesnice a města. Takže mají takový jiný styl hraní, ale určitě vřele doporučuji, protože já vždycky říkám, že pestrost stylů je vždycky pozitivní. Je to stokrát lepší, než když by 100 lidí hrálo jednu hru stejně, tak každý má svůj styl. V tom je právě ta krása. Tak co pak to tu máme? Folknáře Hřensko. Aha, pozor, pozor, pozor. Tak to musíme sem. No ale do Hřenska 14. To je trošku problém. Hřensko je tady. Folknáře nebo Kámen? Ani jedno tady upřímně řečeno nevidím. Jít na větší zoom. No, Kámen. 3 kilometry do Kámene. To znamená, tady někde by měly být Folknáře. Folknáře. Že bychom jeli po 13. teď. Možné to je. To by znamenalo, že jsme v Ludvíkovicích. By i odpovídalo. Já to risknu. Je to tam? Ludvíkovice, okres Děčín. Tak to docela klaplo. A můžeme dál. Hele, tady budou značky a docela pěkné historické budovy, byť teda v dost špatném stavu. Hele, zase jsme u Děčína. Šluknov, Rumburk. Expozice Českého Švýcarska. Tentokrát je ten Děčín trošku dál.
Ale Rumburk zase není tak daleko. Rumburk máme tady. Do Rumburka 5 a do Šluknova 15. To znamená, my budeme blíž k Rumburku. Mikulášovice ani hledat nebudu, to je 14 kilometrů, ale... Do Rumburku je to blíž. Krásná Lípa možná. Tak teď teda si upřímně řečeno nejsem vůbec jistý. 265ka tudy vede. A to by fakt mohla být krásná Lípa. Varnsdorf to asi nebude. Studánka asi taky ne. Že bychom byli fakt v krásné Lípě. Já zkusím se podívat na číslo domu, jestli je tady vůbec na té fasádě. Jestli neopadalo. Dům číslo 5. Dům číslo 5. Za ním by měla být křižovatka s ulicí Sokolskou. Ta silnice tady pokračuje pak. No a myslím, že to odpovídá. Zkusím dát takhle. 224 sedí taky. Dobře. Tak je to opravdu krásná Lípa. Od roku 2000 je město sídlem správy Národního parku České Švýcarsko. Ne úplně utěšený stav těch budov, ale kdyby se to opravilo, vypadalo by to mnohem, mnohem líp. Tak. Teď už to snad nebude. Děčínsko, byť je tam krásně. Nádherná krajina. Tohle si myslím, že bude někde jinde. Ale kde? A super. Nebo tohle byla fakt to správná cesta, jo? No nevím. Teď se to zase trošku rozšířilo. Tak, předjíždíme auto. Hej, stop. Hoštičky. Že by byly Hoštičky u Hoštic. Vlak. To asi ne. Ne, to se mi zdálo, to bude jenom nějaká budova. Jo, tady končí Hoštičky. Lucie. Hospoda. A vedle hasiči. Ježišmarja. Tohle nedopadne dobře. Tady se musím vrátit. To by nešlo. Tak v Hoštičkách. Jezdí tady autobus. Já budu věřit, že tahle cesta by... Ježišmarja, to jsem... Jsem teda optimista. A
Ale jo, zatím se to nestrácí, zatím to má pořád. Co to tady bylo? Jo, to je kolo. Já jsem si myslel, že to je nějaká značka. Jo, zatím to má pořád ještě zbytky asfaltu. Byl pes? Jo, fakt pes. Velká křižovatka, super. Ale absolutně bez směrovek. Teprve teď asi opouštíme hoštičky. Ne, to jsou hoštice. Tyjo, že bych se podíval v hoštice u Volně. Ale tam to vypadá jinak, ne? Volně. Já ani nevím, kterým směrem jsou hoštice. A je možné, že na to čumím, jo, celou dobu. Ne. Taky to můžou být úplně jiné hoštice. Taky není nikde psáno, že to musí být jenom tyhle, které člověk zná. No, zná. Ví o tom, že existují. A hoštice, hele, tady jsou. No, a hoštičky nikde. Dobře, tak tím padla moje jediná naděje, že bych to snad mohl najít na základě aktuálních indicí. Ne, ale má cenu. Zkusíme někam dojet. Aby tam byly hoštice a hned vedle nich hoštičky. Sjíždíme z kopce. Do nějaké obce, dokonce se to i rýmuje. Sjíždíme z kopce do nějaké obce. Akorát jsem teda neviděl, že by tady cedule byla až... Hele. Ne, to je jenom... cyklo. Odbočky na... Strakonice Klatovy. Jsme u 22. Musíme sem. Klatovy jsou tady. Strakonice tady. Tady jsou střelské hoštice, ale to byly normální hoštice. Do Strakonic je to dál než do Klatov. Jo. Ne, blbnu, ale jo, do Klatov je to jenom 7. Do Klatov je to jenom 7.
na 22. Že tady někde musí být hoštice a hoštičky. Super. Tak a my jsme teda asi dojeli do Mochtína. Budeme tady na té křižovatce. Uf. Tak teda. Jo, Mochtín. Tak tohle kolo mi teda dalo zabrat. Uf, fuj, pryč. Obytce, okres Klatovy. Rychle pryč. Plzeňský kraj. Zdravím Lukáše s Májou, ale... Uf, ty jo. To mi dalo zabrat. Hele, to bude něco trochu většího. Co? Myslím si, že třeba i 5000 obyvatel by to mohlo mít. Hele, co to je? Chodouň, Bykoš, Králův dvůr, Křižatky. Králův dvůr, není to u Berouna? Jo, je. Akorát nevím, jak daleko. Křižatky nebo Chodouň nebo Bykoš. V okolí Králova dvora. Bykoš. Tak. A teď ještě najít Chodouň. Chodouň. Že tímhle směr, že by to byly Zdice, Chodouň a Bykoš, směr by byl. Opačným směrem je Králův dvůr a ty Křižatky, kdyby tady byly. A ty tady Křižatky. To mi fakt připadá, kdyby jsme byli v těch Zdicích, ale... Nevím teda. Ježišmarja, kam jsem se to dostal? Tmaň? Aha, jsme v Tmani. Tmaň. Možná jsme byli na téhle křižovatce? Ježiši, to jsou skoky. To je... Čertovy schody. Super. Tak a teďka absolutně netuším, kde jsem. Lahůdkářství Apolonia. Kop? Ne. Ne, radši si to zmenším ještě. Co pak to tu je? Bohoslužby. Tady mají názvy ulic, to by mohlo pomoct. Ulice budovatelů. To je tady. Na které straně se ještě napojuje? Tady. No ale je to skoro kolma. Já si myslím, že budem tady. V ulici budovatelů v jednosměrce. Směr odpovídá, takže... Tmáň, okres Beroun. Fíha. No. 12 obyvatel. To bylo trošku menší, než jsem si myslel. Působilo to větším dojmem. No ale podařilo se to. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se dívali. A pokud se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně se můžete přihlásit k odběru a systém vás potom upozorní na každé nově natočené video, která tady přibývají každý den. No a zítra v 8 hodin večer se budu těšit u dalšího videa. Zase ahoj.